Na natáčení tohohle blogísku jsem se vysloveně těšil, protože předpovědi už několik dní ukazovaly, že čtvrtek, kdy se tohleto natáčí, bude krásným dnem. Ráno sice ještě přetrvávala oblačnost nad Moravou a postupně tedy ustupovala pryč k východu nad Slovensko. To ještě byla takový ten pozůstatek tlakové níže, která nás tady ty předchozí dny ovlivňovala. Na ostatním území už ale se vyjasnilo, bylo úplně jasno. Pak kolem poledního se objevila kupovitá oblačnost, to byl zase důsledek toho, že stále ještě v půdě bylo vlhko po těch předchozích deštích a bylo z čeho se vypařovat ta voda, bylo z čeho tvořit kupovitou oblačnost, která se jmenuje cumulus humilis. To jsou vertikálně nevýrazné kupovité oblaky, ploché kumuly, kterým se také říká kumuly pěkného počasí. To mají rádi všichni plachtaři a všichni, vlastně všichni, protože jsou to kumuly pěkného počasí, tak by mělo být pěkné počasí. No nám bohužel úplně dlouho nevydrží, ale pěkné tak napůl. Také otázka, čemu říkáme pěkné počasí a co je ošklivé počasí. Protože v době, kdy tenhle ten blogísek jde do éteru, tedy v pátek, tak se zase zatáhne od západu, protože nás bude přecházet okraj frontálního systému, který přinese velkou oblačnost, bude v podstatě skoro zataženo. Takže to sluníčko nebo to oslunění, které teď vidíte na té obrazovce, tak v době vysílání už zase nebude platné. Některé modely tam dávají lehoučké srážky, ale upřímně řečeno spíš o srážkách pochybuji, ono toho moc asi nebude žádný deštík, spíš bude jenom velká oblačnost. I tak ale bude přes den relativně vysoká teplota ke 20 stupňům Celsia. Začíná k nám totiž proudit teplá vzduchová hmota, teplý vzduch a ten tady bude v dalších dnech. Zdá se, že skončilo to protivné počasí s teplotami kolem 12-15 stupňů Celsia, které nás tady, nevím jak vás, ale mě určitě tady otravovalo ty minulé dny. Já mám rád teplo, říkám tomu smysluplné počasí, tak jako je třeba teďka ve čtvrtek. Ono je sice 20 stupňů, ale když se takhle nastavíte těm slunečním paprskům, tak máte vjem, že ta teplota je daleko vyšší a že to je už to pravé nefalšované léto. A to skutečně k nám teďka přichází. Začíná k nám proudit po přední straně tlakové níže, řekněme výrazněji teplý vzduch. Navíc ta tlaková níže nemusí znamenat jenom to, co tady bylo v těch předchozích dnech. My budeme na přední straně tlakové níže, která k nám zatahuje vlastně ten teplý vzduch, ale také trošku vlhký. A navíc, jak jsou izobary, tedy spojnice stejného tlaku vzduchu, tak jsou cyklonálně zakřivené. A tohleto cyklonální zakřivení izobar vyvolává konvergenci proudění vzduchu. Vzduch, tedy vítr, tak se bude zbíhat dovnitř do toho nízkého tlaku vzduchu a tahle ta zbíhavost zase vyvolá potom takové určité vertikální pohyby celé té vzduchové masy, která vyplňuje vnitřek té tlakové níže. Tyhle ty výstupné pohyby potom budou podporovat růst také konvekce, která povede až do velmi vysokých hladin. Dá se tedy předpokládat, že zejména pak v úterý by to tak mělo být, v pondělí ještě spíš ojediněle, ale v úterý už to bude asi na většině našeho území, že se začnou tvořit bouřkové oblaky a těch bouřek by mělo být docela hodně. Na to se docela těším, protože já sice přes den budu učit piloty, ale odpoledne, až ta výuka skončí, tak jednak teda během dne budu moct pilotům ukázat, co to vlastně ty bouřky jsou a jak nebezpečné jsou bouřkové oblaky pro letecký provoz. A budu moct celý ten proces od ranních hodin až do odpoledne, kdy by měl být maximální vývoj těch bouřek, tak jim to vlastně budu moct demonstrovat jaksi in natura. No ale potom, až pojedu odpoledne domů a když by byla nějaká pěkná bouřka nebo nějaký pěkný vývoj bouřkové oblačnosti, případně kdyby tam byly nějaké spektakulární jevy, které s těmi bouřkami bývají spojené, no tak si vyndám z auta, si vyndám stativy, kamery a natočil bych i nějaké časozběry a nějaké pěkné reportážní záběry toho, co se na té obloze odbývá. A to bude zase zajímavé potom pro vás, jakožto pro diváky. No, teplotně budou další dny čím dál tím v uvozovkách lepší, nebo pro mě třeba lepší, protože teploty porostou. V průběhu víkendu už se dočkáme nějakých 25 stupňů Celsia v sobotu, možná 27 v neděli. V pondělí už by se to mohlo trošku blížit k té 30. To jsou taková hezká čísla. A pak ty další dny pořád by měly být, ty denní maximální teploty by měly být někde mezi 25-30 stupni Celsia. Bude víc oblačnosti, nebudou to takové ty jasné slunečné dny s tím vedrem. To zase nebývá až tak moc příjemné.
ale bude tam hodně oblačnosti, budou se vyskytovat i nějaké ty přehánky, případně někde bouřky, takže to přinese určité osvěžení do toho teplého vzduchu, ale už celkově to počasí bude mít výrazně letní charakter. Podle dlouhodobých výhledů, podle klimatologických modelů, které dělají naši američtí kolegové, tak se stále červen tváří, že by měl být teplotně nadprůměrný a srážkově spíše lehonce podprůměrný. Doufujeme tedy, že se nebude opakovat loňský rok, kdy pak během jednoho, dvou měsíců došlo k obrovskému vysušení a celá krajina byla velice suchá, ten vlhkostní deficit tam máme do dneška. I nedávné deště, které tady proběhly, tak ten deficit nevyrovnali. Nicméně i tak se, aspoň já se tedy velmi těším na ty krásné letní dny, které k nám teď právě přicházejí.